Vážení spoluobčané, dámy a pánové, už tento pátek a sobotu jsou velice důležité volby. Volby do Senátu. V naší zemi ovládá pěti koalice vládu, parlament i Senát. Našemu hnutí Ano se poprvé v historii povedlo dostat do druhého kola senátních voleb 18 kandidátů. Je to symbolický střed hnutí Ano z pěti koalicí. Prosím, pomozte nám tuto novou totalitu rozbít. Přijďte k volbám a volte naše kandidáty. Naší kandidáce Janě Naďové se povedlo z více než 30% dostat do druhého kola senátních voleb. Je to pro mě obrovská hrdinka. Statečná žena známí dlouho. Její vítězství by se stalo symbolem porážky polistopadové party lidí, která naší zemi ovládá od vzniku samostatné České republiky. A právě Miloš Vystrčil, proti kterému se Jana ve druhém kole postaví, je jedním z jejich hlavních představitelů. Proto prosím, volte Janu Naďovou. Prosím vás, sdílejte. Jde o každý hlas. Tyto volby jsou referendum o vládě. Tato vláda se o vás nestará. Proto máme nejvyšší ceny elektřiny, plynu, topení a potravin v Evropě. A pozor, volební lístky tentokrát nepřijdou do schránek, ale dostanete je ve volební místnosti moc vám za to děkuju